kapitola 0 až 15b, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej, spočítej a napiš kroužky. Jdu prohlížet, ale co budu prohlížet nejdříve? Tady velký pergamen, protože tady jsou všechna geometrická tělesa, která jsme zatím potkali. Tak, to první, to vypadá jako kostička, žádná kostička, krychle ze všech stran, ze všech stěn má čtverce, kulička, žádná kulička. Když to rozřízneme v polovině, uvidíme kruh, takže to je koule. Panelák zase vedle, žádný panelák, ale kvádr má po stěnách, má jako stěny obdelníky. Pyramida zase ne, žádná pyramida. Jehlan, tady jsou trojúhelníky, takže ještě jednou krychle, koule, kvádr, jehlan. A jdeme na prohlížení tady toho staveniště kostek. Tak, co jdeme počítat nejdříve? Tohle není žádný kvádr, ale obyčejný obdelník. Ne těleso, ale tvár. Tak, kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, zakrouškuji desítku. Tohle už není obdélník, je těch obdélníků více. To je kvádr a je modrý, takže kolik tady máme modrých kvádrů? Tady jsou a jsou ve třech sloupcích a tady jsou čtyři, tady jsou také čtyři, tady jsou také čtyři. No to víte, že to budu počítat po jednom. Ne, ne, já umím počítat. Čtyři a čtyři rovná se osm, osm a čtyři. Jejda, to jsme měli, když jsme dělali na dopočítadle. Kolik to bylo? 8 a 4. 12, že jo? 9, 10, 11, 12. Ano. Takže třikrát jsem přičetl čtyřku a výsledek byl 12. Fajn. Kvádry zelené taky jsou pěkně narovnané. Tady jich je 5. Je jich tady také 5? Je. A tady jich je také 5. Já to zrovna sečtu. Třikrát sečtu pětku. Pět a pět je. A? No? Deset a pět? Patnáct. Třikrát jsem sečetl pětku a výsledek je patnáct. Tak, trojúhelníky modré. No to víš, že to budu počítat po jedné. Je jich stejně jako obdélníku a ještě o jeden víc. Takže 10 a 1 je 11. Toto bylo rychle spočítané, co? Jehlany. Žluté. Ty jsou tady také pěkně porovnané. Dva, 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 také dva, také dva, také dva. Fajn. Takže žádný po jedné, pěkně po dvou. Dvě a dvě, čtyři a dvě, šest a dvě, osm a dvě, ha? deset a dvě, dvanáct a dvě, čtrnáct. Kolikrát jsem vůbec tu dvojku přičetl? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Sedmkrát jsem přičetl dvojku a výsledek čtrnáct. Bezva. Tak, červené jehlany. Tři, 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 tři. Tak já to zase vemu takhle. A ještě je tady jeden navíc. Takže tři a tři je šest. A tři devět. Devět a tři. Hm, to jsme dělali na dopočítadle. Kolik pak to bylo? To bylo... 12, 9, 10, 11, 12. Jo. A ještě jeden navíc. 13. Takže jehlanům červených je 13. Bezva, žádné počítání po jedné. Když už umím, umím sčítat, tak to musím použít.